No to je. Někdo by ti mu dá k tomu akci, ty vole. No jakože jo, pouze no akci se dává mezi diblama. No a co jinak? No. A kvalita. Já nefotím. Kdybych fotil, který nejsem, vole. On natáčí. Co pupek, ne? Oni ty necháváš Peťovi? Ne, ne, ne. Jde mu kouřit, ne. Hele. Posílej to ven, co ale to nezprosím. Ven se posílej. Děkujeme.